dalších 30 vteřinách se dozvíš, co to je digitální závislost. Cítíš úzkost, když nemáš přístup k sociálním sítím a vlastně nevíš, jako, co se děje. Digitální závislost je tak trošku moderní epidemií, ale dá se s ní něco dělat. První krok, co můžeš udělat, je, že si vypneš notifikace. Když ti to tam nebude pinkat, tak se na to nebudeš koukat a nebudeš na tom trávit ten čas. Že jo? Druhý krok, co můžeš udělat, je, že si nastavíš nějaký digitální hranice. Jakože si v tom dni vymezíš vyloženě čas, kdy na tom telefonu budeš, ale jindy na tom telefonu prostě nebudeš. Třetí krok je dost klíčový a to je najít si nějakou offline zónu. Prostě najít si nějaký místo, kde fakt ten telefon prostě nebude a budeš mít čas dělat prostě co chceš. Protože ten reálný život se děje mimo obrazovku, ne za ní.